Událost roku měli možnost zvolit sami občané města a za rok 2015 vybírali z 5 počinů. Titul Událost roku 2015 získala s největším počtem hlasů rekonstrukce a otevření Bílé věže. Cenu primátora města za studentskou tvůrčí práci získal Rafael Doležal, který aktuálně studuje doktorský studijní obor aplikovaná informatika na Univerzitě Hradec Králové. Hradecká sportovní cena za skvělé sportovní výkony a výsledky byla přidělena Janu Doležalovi, který je držitelem mnoha rekordů v 10 boji. Držitelem Hradecké můzy 2015 se stala Pavlína Štorková. Cena Primus Inter Pare patří Josefu Bavorovi a Zdeňku Vašatovi. Cenu doktora Františka Ulricha obdržel Jaroslav Květina. Profesor Květina je zakladatelem farmaceutické fakulty Univerzity Karlovy v Hradci Králové. Záběr jeho práce je široký. Jaroslav Květina působí stále jako vysokoškolský pedagog, ale i jako vědec.